Já mám tak čas hlídat, ty vole. Lopáčka, kde máme lopáčka security mana? Kde je? Chcete, potom já tě majdnu po té hlavě. Ty vole, jak jsem tam vyčistil tu podlahu, ty vole. Jsem to tam vyčistil, ty vole. Já jsem ti chtěl pomoct. A ona mě zmidlí sní, ty vole. Ty vole, ty lidi, ty vole, jak poznají, že tam je toho hodně, ty vole, tak ty jedou. Já jí chtěl tak pomoct. Jednou, ty vole, jsem to dostal od tebe. Dřív jsem si vyválel na zemi a pak jsem jí trefil. Koukej se na ty hlavy, ty vole. Jako tady se najde práce pro víc hráčů, jo, ty vole. To počkej, až to objedná, až to otevře víc, ty vole. Do piči! $20 jsem prodělal. Víc 30. Ne, protože jsem to vymačkal, místo toho, abych jsem vzal ty dole, tak jsem prostě to tam vyčistil. $20. Pojďte ke mně, Petro to tady zmluví, pojďte. Ale už je máme zpátky. Já jak hlídám, aby mi to neukradli ty hajzlové, ty vole. Kulivý prdel, celou dobu šel.
neviděla jsi žádného zloděje? Ale co se nestalo, může se stát. Vždycky si to nech vyložit na to a koukej se kolem sebe. Tak se můžeme bránit. Security man nemáme. No, a stačíš, tak ty budeme doplňovat, protože už jsme zase v minusu. Nech to bejt. Jo. Ať si stěžujou, my jsme si taky stěžovali na Sejra a kupujou ho. Klidu. Já jsem nestačil. Já jsem se nepohnul odsaď. Stěžujou si na Sejra, ale přitom ho kupujou, takže v klidu, jo, zase. Musím vydělávat. Měli jsme 7000, jsme furt v minusu, ty vole, zlato. Ty čo, je to možný? Výborně, kartou. Koukáš se na zloděje? Ty vole, já se nemůžu pohnout z té skurvený pokladny, ty vole. Sleduj pokladnu. Ty vole! Ty. Ani nevím, kolik jsme si vydělali. Můžu taky, nemůžu. A bordel je tu na zemi. Když je není